nachystá. Divišová Klára, na dvojku Polášek Jan z Malenovic, na trojku Matocha Jakub z Krychovic a na čtvrtku Skácová Adéla z Klasic. Šest třídy, podle vaše světlo, 20.22. Zatím nejlepší čas. Takže na jedničku Divišová Klára, na dvojku Polášek Jan, na trojku Matocha Jakub, na čtyřku Skácová Adéla. Připraví se po nich Sifrová Adéla, Růžička Lukáš, Nováková Tereza a Srbenský Pavel.